Jak přeprogramujeme amygdalu? Amygdala, mandlovitý útvar mozku v paměťových lalocích, spolupracuje s hypokampem. Můžeme naklepat hlavu, aby jsme dostali energii do pohybu. Protože amygdala ukládá vzpomínky a pracuje přes čich, a tedy i cítění, proto se to takhle spojuje, budeme pracovat i s vůněmi. Amygdala je emoční mozek, čili cítění, tak i tak. A hypokampus je část mozku, která zase má dlouhodobou paměť a tam je ta zásobárna. Takže aby jsme změnili postoj k nějaké věci v rámci naší dlouhodobé paměti, potřebujeme dostat amygdalu do pohybu a potřebujeme nějakou vůni. Takže myslíte na nějaké téma, například kamarád mě okradl. Ve skutečnosti už víte, rozumem, že to byla karma, byl vykonavatel, vlastně vás neokrad, pomohl vám osvobodit se od karmy. Ale to tělo to pořád vidí jinak, protože to nechápalo. Takže kamarád mě okradl. Okradl mě, připravil mě úplně o všechno. A teď čicháte a natahujete tu vůni hluboko do sebe, do celého těla. Vyberete si různé vůně, můžete zkoušet, co to s váma udělá. Až toho budete plný a najednou zjistíte, že měníte postoj k danému tématu. Vy rozumem víte, že chcete změnit svůj postoj a svoji reakci na kamaráda, na okradení, na peníze. Teď totiž pracuji s konkrétním případem. Ale nejde to, prostě se vám sepne v autonomním neboli vegetativním nervovém systému program a vy znova upadnete do křivd méně cenosti, vzteku a podobně. Takže jdeme na tu amygdalu, abyste to mohli cítit jinak. Cítím jinak, že mě kamarád okradl. A musíte čuchat, až to budete mít v celém těle.